Zdravím všechny motobastliče. Akce dnešního večera, která převážně nejspíš bude ve zrychleném záznamu, bude instalace ventilů zpátky. Já jsem zjistil, že asi se v tom už někdo vrtal, protože podle servisního manuálu mají být tady dole takhle dvě podložky, tahle ta velká a tahle ta malá. Jenomže ty malé podložky já mám jenom čtyři, což je mi trochu divný, kdybych nějakou ztratil, takže by byly zrovna čtyři. Spíš mám pocit, že tam prostě čtyři nebyly. Takže teďko na tom záznamu bude instalace pouze těch výfukových ventilů. A ty sací udělám někdy mimo záznam, až mi přijdou objednaný tyhle ty vymezovací podložky, které jsem si objednal tady v Čechách asi za 50 korun plus 150 korun poštovní, takže výborná věc. Takže jdem na to ve zrychleném záznamu.
V mezičase dorazila zásilka ze západního Německa. Bratru za kolik? Za 28,90. Jo, za 28,90, která obsahuje těsnění motoru, bufera. Mě hlavně zajímají ty dvě velký, protože ty mě přišly už docela rozdrbaný, hlavně jak jsem tam s tím manipuloval. Takže ty potom všechny postupně pěkně přijdou na svý místa. A já se asi pokusím lehce začít ten motor skládat dohromady. Minimálně převodovku a olejovou pumpu. Protože teď už není co dalšího. Až přijdou podložky pod ty zbývající ventily, tak tam naflákám ty ventily, no a začne se skládat zpátky. Ještě teda odvezu za kámošem, jsem se s ním domlouval, potom odvezu ty půlky toho motoru, toho bloku, aby odborně koukl na ty ložiska. A buď mi řekl, že to je v prdeli, anebo mi řekl, že by to neřešil. Ono to stejně vypadá, že já to asi řešit nebudu, protože jedna ta půlka toho ložiska stojí 10 Eček a to by prostě bylo šílený. Takže uvidíme, no. Uvidíme. Ještě uvidíme. To je ještě daleko. Takže já se teďko asi pomálu pokusím začít skládat převodovku a ještě předtím se asi podívám tady do té spojky startéru. Já to ložisko radši vyndám, protože já ho jsem schopný fakt zase ztratit. Ne, já jsem ho už vyndal. Ne, ono je v tom druhém vozubeném kole. Podívám se do tady toho, jak jsou tam vydrbaný ty gumový silem bloky, co tam vevnitř by měly být. Takže asi nejdřív rozeberu tohle.
Teď jsem chvíli blbec nenahrával. Každopádně ten starter byl nějak takhle. Byl tam tenhle ten kroužek, tenhle ten pojistný kroužek, tady ty dva. S tím, že nejdřív jsem vyndal ten pojistný kroužek, pak jsem vyloupil tady ten středovej a pak jsem vyndal tady ty dvě půlky, které jsou. Pokud to šlo takhle krásně otevřít. A vypadlo na mě ty jednotlivý, vypadly na mě ty jednotlivý tlumiče a hromada nacetlovaného bordelu. Jak už to po těch 40 letech zjevně, tohleto všechno jsou kousky, tady ty spojovací těch jednotlivých segmentů toho tlumiče. Tak uvidíme, co s tím, no. Buď se mi podaří najít nějaký materiál, ze kterého to budu moc vyřezat, protože sehnat už to zase nejspíš nejde. A nebo oříznu tady ty hajzlíky, ty oštěpky, jako třeba tohle. A dám to tam zpátky, no. Plus teda jsem odvrtal jeden tady ten šroubek šesku. A tak to snad nebude problém to někde sehnat. To je úplně v klidu. Sice to má nějakou poněkud nestandardní válcovou hlavu, ale tady není co řešit, takže tam prostě napálím holt jiný, no. Protože už zase někdo přede mnou tam trošku načal ty torxový hlavy. No, takže tak. Jak říkáme my Češi, decision has been made. Prdím na to. Ty gumy jsou dobrý. Takže jsem to sesadil zpátky. Dokonce mám sice s jinou hlavou, ale úplně stejný šroub, stejný dílky a šesku. Peču prostě na to. Ty gumy jsou dobrý, dal jsem je tam, očistil jsem to, musí to jet. Tak, na téhle horní straně motoru je akorát jedno těsnění. A to je tohle, což je výstup na řadící páku. To starý gufero vypadá celkem ještě asi dobře, i když nevím, těžko říct. Každopádně to neteklo. Tohleto gufero ze zásilky ze západního Německa vypadá podstatně líp. Takže ho tam lupnu a to bude pro tuhletu stranu motoru všechno, protože tady na té straně, ne na téhle straně, ale v téhletý půlce bloku nic není jiného dalšího. Takže ho tam lupnu a Lego může začít. Já si ho ještě trošku namastím. Starý šlo ven samo, tady to asi tam budu muset trošku naklepnout.